Pan Odvárka je tady, tak to je dobře. Tak prosím vás, tady Belgičan už 9 let dostává neobjednané pici, mám z toho hrůzu, přiznává. Musím říct, že nejdřív jsem si říkal, proč to má hrůzu, tak já bych to jedl, nebo bych byl rád, že mám pici, ale pak jsem si uvědomil, že když je to 9 let, že bych z toho možná měl hrůzu taky. Jenom ta představa, že slyším tu motorku toho chlapa s krabicí a že to je každý den, je to děsivý. Bratři se nechali pokousat černou vdovou, doufali, že z nich udělá Spidermana. Asi to nevyšlo. Opilý řidič zastavil ráno v Ostravě přímo u policistů, chtěl se na něco zeptat. Jo, chtěl je, jak u cyku, že se jede. Madagaskarská ministryně školství chtěla koupit lízátka za 2 miliony dolarů. Oni za to samozřejmě jí hned vyhodili, ale ona to dělala, protože chtěla zamaskovat pachuť pseudoléku, který propagoval prezident na Madagaskaru. A tohle se mi zdá výborný, tady vidíte, že tvorba slov český žurnalistice jde nahoru. Exhibicionista v Brně onanoval u dětského hřiště, strážníci ho dohonili za minutu. To by bylo všechno.